Jmenuji se Nikou Muženič, studuji Technickou univerzitu v Liberci, obor textilní a oděvní návrhářství. Pro soutěž jsem stvárnila sadu obalů na tablety. Při navrhování této sady jsem se inspirovala zejména přírodou, jak rostlinnými motivy, tak motivy zvířat. Pracovala jsem s nimi v konkrétní i abstraktní formě. Se skleněnými perličkami a krystaly pracuji ráda a dlouho, láká mě zejména jejich tvarová a barevná rozmanitost. Pouzdra na tablety jsou vyrobeny technikou pošívání rokajlem. Doplněny jsou motivy ze sutašek. Sutaškové motivy jsou tvořeny jednotlivými prýmky, které se za doplnění skleněnými korálky sešívají k sobě. Spolupráce s Preciosou mi přinesla možnost pracovat se zajímavým materiálem a nakonec i závěrečnou medializaci mých děl.